Vážení spoluobčané, přátelé, skončily dny adventní, vánoční svátky klidu, rodinné pohody a rozjímání a přichází rok nový se všemi novými plány a výzvami. V tomto období je čas na ohlédnutí, co se nám v roce minulém podařilo, co méně a s čím jsme spíše neúspěšně zápolili. Rovněž tak na naší radnici bilancujeme. Ohlížíme se za rokem minulým a plánujeme období, které nás čeká. Abychom však dodrželi tradici novoročních zpráv, zhodnotíme nejprve hospodaření, a to v roce minulém. Rozpočet byl v loňském roce schválen jako vyrovnaný, a to v celkové výši 353 milionů 369 tisíc korun. Postupnými úpravami, především příjmy státních dotací, se výše rozpočtu měnila na straně příjmů a částečně i výdajů, a to na částku 375 milionů 170 tisíc. Na straně příjmů se kladně projevila zlepšená hospodářská situace celé české ekonomiky, která má přímý vliv zejména na DPH, daň z mezd a daň, kterou do státního rozpočtu platí právnické osoby. Navýšení příjmové části rozpočtu společně s úsporou v běžných výdajích pak nastavilo čerpání na 98% a tak bylo umožněno pokračovat v trendu předchozích let, což je snižování zadluženosti města. V roce 2017 se snížil dluh o dalších téměř 15 milionů korun. Od roku 2014, tedy od nástupu nové koalice České strany sociální demokratické, ANO a nezávislých, tak došlo k výraznému snížení dluhu města bezmála o 100 milionů korun. V tomto období jsme se soustředili převážně na opravy a revitalizaci městského majetku. Jednalo se o rekonstrukci obřadní síně, opravy zpevněných ploch v okolí městské polikliniky a převážně o opravy a budování nových chodníků, parkovišť, obytných domů, škol a dalších nemovitostí v majetku města. Zároveň jsme chystali projekty, které jsme připravovali pro realizaci s podporou dotací. Uspěli jsme tak u 7 prorůstových projektů, které jsou zaměřeny na zlepšení energetických vlastností budov, zvýší dotace více než 25 milionů korun. S dalšími projekty usilujeme o dotace v celkové výši více než 100 milionů korun. Zároveň jsme zahájili nejvýznamnější investiční akci tohoto volebního období, a to revitalizaci městské sportovní haly, která si v loňském roce vyžádala náklady ve výši téměř 40 milionů korun. V polovině prosince loňského roku zastupitelstvo města schválilo předložený rozpočet pro rok 2018. Je schodkový, když příjmy činí 519 milionů 244 tisíc korun, výdaje pak 557 milionů 210 tisíc korun. K vyrovnání schodku rozpočtu budou použity zůstatky na účtech města a zlepšené hospodářské výsledky z minulých období. Hlavní příčinou převisu výdajů je nárůst plánovaných investic s předpokladem financování pomocí dotací. V této kapitole hovoříme o částce 242 milionů korun, což je trojnásobek obvyklé částky, kterou pro investice vyčleňujeme. Projekty jsou připraveny a tam, kde uspějeme a dostaneme dotaci, budeme realizovat. Přiznání či nepřiznání dotací pak podstatně ovlivní výši realizovaných investic, a tedy i rozpočtu. Z nejzávažnějších investic pak zmíním opravu nadjezdu nad železniční tratí ve výši 82 milionů korun se 100% dotací Státního fondu dopravní infrastruktury, dokončení dále revitalizace městské sportovní haly 39 milionů korun s dotací 17 milionů korun, zateplení budov, které jsou v majetku města, v celkové výši více než 31 milionů korun. Dále pak investicemi do školství, budování nových parkovišť, a to s předpokládanými dotacemi.
Dále budeme realizovat revitalizaci vybraných dětských hřišť, bezbariérové úpravy zastávek městské hromadné dopravy, zlepšení zázemí na městském koupališti a další investiční akce. Město Otrokovice rovněž velmi intenzivně vnímá potřeby podpory spolkové činnosti. Nejvíce diskutovanou je výše podpory sportu, obzvláště v kapitole dotace na činnost. Podpora má meziročně stoupající tendenci a ve srovnání s roky předcházejícími je stále navyšována, když v aktuálním rozpočtu byla schválena ve výši 7 milionů 400 tisíc korun. Nelze však očekávat, že budou tak sanovány veškeré náklady jednotlivých sportovních klubů městem. Vždyť náklady města v kapitole sport činí na dotace, dary, náklady na provoz sportovních zařízení a pořádání sportovních akcí v loňském roce téměř 17 milionů korun. Vedení těchto organizací by se mělo více věnovat získávání dalších donátorů sportu v našem městě, i když přiznávám, a to znám z vlastní zkušenosti, že to opravdu není jednoduché. Nejen sport, ale i kultura patří k atributům, které vytváří v našem městě klima příznivě vnímané našimi občany. Rovněž podpora těchto spolků má mírně vzrůstající tendenci. Zvláště pak výtvarný spolek Rozumění, fotoklub Beseda Otrokovice a klub Přátel historie města Otrokovice odvádějí skvělou práci a svou činnost prezentují nejen prostřednictvím výstav v městské galerii a besedě, ale i v partnerských městech. Rovněž ženský pěvecký sbor, divadelníci a další protagonisté kulturních aktivit se zasluhují o to, že se v našem městě kultuře daří. Otrokovice jsou městem, které je často zmiňováno v souvislosti s hodnocením úrovně výkonu sociálních služeb. Je pravidelně konstatováno, že kvalita práce poskytovatelů je na vysoké úrovni. Poslední kontrola výkonu přenesené působnosti ze strany krajského úřadu na úseku sociální práce to potvrdila. Jsme rádi, že práce našich sociálních pracovníků a s tím související komunitní plánování jsou dávány za vzor ostatním obcím s rozšířenou působností v celém Zlínském kraji. Rovněž velmi kladně je hodnocen projekt pilotní ověření sociálního bydlení, v rámci kterého mají šanci získat přiměřené standardní bydlení osoby či rodiny, které by na volném trhu s byty neměly šanci toto bydlení získat. K dnešnímu dni tento projekt pomohl získat a udržet si bydlení 16 osobám, respektive domácnostem. Samozřejmě i naše město je povinno reagovat na změny v legislativě. Dosavadní smluvní vztah mezi Tehosem a městem Otrokovice týkající se správy bytů a nebytových prostor města nesplňoval přísné podmínky souladu se zákonem o finanční kontrole a o veřejných zakázkách a tak došlo k převzetí této agendy městem. Pro nájemníky se téměř nic nemění. O případných změnách budou včas informováni. K menším změnám v této souvislosti došlo také i u technických služeb. Otrokovice od ledna objedete bez dálniční známky. To byl titulek jedné z tiskových zpráv města koncem listopadu loňského roku. Ministr dopravy Dan Ťok potvrdil skutečnost, že 2-kilometrový úsek dálnice D55 směrem na Zlín nebude zpoplatněn. Zúročila se tak dlouhodobá snaha představitelů města zrušit toto nesmyslné zpoplatnění části obchvatu Otrokovic. Pro město to má mimořádný význam, neboť centrem města nebudou projíždět ti, kteří si nekupují dálniční známky a denně jezdí za prací či z jiných důvodů směrem na Zlín a zpět. Výsledkem je pak zvýšení bezpečnosti provozu na komunikacích uvnitř města, snížení hodnot polétavého prachu, jehož 90% vytvářejí právě spaliny automobilů. Přiznejme si, nejsme však město bez problémů. Nejpalčivějším byl zápach, který postihl městskou část Bahňák.
Od nástupu teplých dnů koncem června loňského roku jsme evidovali desítky stížností občanů na nepravidelně, ale často se vyskytující zápach různé intenzity, objevující se nejčastěji v nočních hodinách. Následně se situace vyhrotila, když si občané stěžovali, že kvůli zápachu nemohou spát, větrat, u citlivějších občanů a dětí docházelo dokonce ke zvracení a majitelé hotelů a ubytoven zavnímali, že někteří hosté z těchto důvodů ukončili pobyt ve městě a vraceli se domů. Ve svých stížnostech označovali viníkem většinou zhodně kafilérií. Na základě těchto podnětů jsme iniciovali jednání s majiteli firmy MAT, která vlastní tento provoz, a byla nám přislíbena náprava. Protože k ní nedošlo, obrátili jsme se na Českou inspekci životního prostředí, dále na Krajský úřad Zlínského kraje, odbor životního prostředí a zemědělství, krajskou hygienickou stanici a krajskou veterinární správu s podezřením na provozní nekázeň, po případě možné porušování provozního řádu či nedokonalost stanovení podmínek provozu s návrhem přezkumu integrovaného povolení vydaného krajským úřadem Zlínského kraje. Naše podněty, vyslané výše uvedeným organizacím, podpořili rovněž občané prostřednictvím petice, kterou podepsalo více než 1700 občanů. Na základě našich podnětů a této petice krajský úřad revidoval integrované povolení, které je základním dokumentem, kterým se upravují podmínky provozu tohoto zařízení. Byla stanovena a definována opatření, která mají zajistit nápravu. Vážení a milí spoluobčané, do roku nového vám přeji v prvé řadě hodně zdraví, hodně energie k překonávání problémů či jiných překážek, aby vítězil vždy optimismus a chuť do života, hodně lásky a porozumění v rodině a nejbližším okolí. Nám všem pak, aby se nám v našem městě dobře žilo a aby i v tomto roce zůstalo městem s dobrou adresou.